the city don't know what the city is kept. The bars are temples, but their pulse ain't free. You'll find a god in every golden oyster, and if you're lucky, then the god's a she. I can feel an angel sliding up to me. One town's very like another when your head's down over your pieces, brother. Juhu! Hej, Duka se tady jezdí růžový auta, tady máme růžový ten náš luk. Jo. Mě už něco hodí. Hoďte něco. Trošku. No. Tady nás zabijou. A tady už je nějaká ta... Podívej se. Ty brďo, máš, ty brďo, tak. Teďko.
No jo, a tady se to nenaští, miláčku. Tady prostě musí být třeba vedle sebe 10 naraz. Víš? Tady už mi ho v životě nenaští. Si přál durian, koupil, našel dneska nejlevnější za 125 bátů z šupé. Výborná cena. Ovšem víme. Výraz. Kousni si. Ne, Kousni, ne, kousni. to Jo, já nekousnu. Není to tak hrozný. To já nedám. Ale dáš to. Ten kousíček, počkej. Počkej, ne, to se musí natočit. Jenom Tak. kousíček. Kousíček. To je málo, musíš prostředek. Prostředek je dobrý. Dobře, jak cibule. Zkus to ještě jednou. Jak sladká cibule. Má to být tak plísňový sýr. Tak ta cibule, kterou si dělám, když jsem nemocná. Celkem fajn. Tak to vem. Nejdražší ovoce na světě. Lautka to pak ne, ale Musíš si na to ne, zvyknout. jak sladká cibule. Jo, to je fakt jak cibule. Teď mě to... Říkám, Teď mě to... podívej, když ten mňamka mě chystá, si tam ber cibule z toho. Jo. Šťávičku. Takže to Bangkok, Oriental setting, and the city don't know what the city is getting. The creme de la creme of the chess world in a show with everything but Yul Brynner. Time flies, doesn't seem a minute since the Tyrolean spa had the chess bars in it. All change, don't you know that when you play at this level, there's no ordinary venue. It's Iceland, or the Philippines, or Hastings, or this place. One night in Bangkok in the world's blockbuster. The bars are temples, but their pulse ain't free. You'll find a god in every
Jdeme na Slonovi. Tady můžete vidět jeho pravé ucho, jeho levé ucho, našeho zlého průvodce, který se na nás pořád mračí. Tady jsme my. My se nemračíme. A tady je náš sloník, tady je jeho zadek. Ocásek, ukaž ho, no výborně. To je náš apartní deštníček. Už se zase zle díval. Já už jsem se zle díval. Divný. A to je náš chrám. A tady můžeme vidět, tady extra, to tady je moc hezký to vedení, tady se polepšili. A tady je chrám Wat Phra Sunset, kde se natáčel film Boxer. s Van Dammem. A tady můžete vidět malebná jezírka. Tady další. Tuktukář, Tajské. který nám nechtěl poradit. A tady je tuktukář, který nám původně nechtěl poradit, ano, přesně tak. Tady máme vytuněný tuktuky, takovýhle neznáme z Bangkoku. A dívejte se, naproti nám si kráčí další slonové. Dokonce mají i klid, to ten náš nemá. Tak, teďka si natočíme sloníky, kteří jdou proti nám. Už jsme se dostali blíž. A háže to teda s náma, to tady můžete vidět. A tady, oni mají mnohem veselějšího řidiče. Mají veselějšího. Ten nám i zamával. A tady tohle si tady poslouchá MP3. To je úroveň. Na Slonovi. Podíváme se na malebnou krajinku Ayutthaya. Sloni zezadu. Co dělá? Nikam už nepojedem, nás tady nechá. A on možná kadí ten náš slon. Kadí. Sloník, který na nás ukazuje chomoutek. No, jo. Dej mu to, jo! Zase na lodičce, ale tentokrát v Ayutthaya. Jede s námi jako o závod a národu to prý i stříká. Tady vidíme mostík, který my jsme se rodili po moři. Místo, aby jsme se tady jenom nechali převést kousíček 5minutovku přes loďku.
Tak? Tady máme obchůdek s rozkošnými potvůrkami. Nějaké kobylky, Šváby. nějací červíci. Tak, a takhle se to připravuje. Paní to smíchá s cukříkem, se solí. Vodu tam stříkla a už to míchá Rudíkovi. Mu to dá pěkně do pytlíku a on se potom pak může utlouct třeba. Jo, Dal si ty peníze? jo, 10 bátů. Jo, tak ukaž. Tak počkej, Pojď. tam mě nemusíš tak rychle. Tak počkej, tak larvičku. Ty už si nedáš nikdy pusu. Ne, já ti dám, Dáš neboj. mi pusu? Dám ti pusu. Oříšek. Oříšek. Tak jdem dál. Mucha. Kobylka. Příště to ukáž víc na kameru. Nebo kobylka, Přibliž nám ji. mandle. Jak mandle, to myslíš vážně? To myslím smrtelně vážně. Tak, teďka něco ještě dalšího vem a Šváb. pořádně nám to ukáž. Šváb. To je šváb. Já nevím, no, je to šváb. Bude To je to, co tady všude leze? Dramatičtěji. Tak jo, tak pojď. Křupe to aspoň? Hrozně. Je to dobrý? Rybička malá nějaká. Malá Přijde rybička? ochutnat taky. Rozhodně tady tu housenku. To myslíš vážně? Já to nechci ochutnat, to je úplně nechutný. Ne, to je oříšek, Ne. tady ochutnávat. Já zkusím Broučka. tady tuhle malou. Ne, zkus tu housenku, to je fakt nejlepší. Husenka nejlepší. Housenka je nejlepší. Maminko, ty to vidíš. Promiň. Housenka, oříšek. Bojím. Neboj, oříšek. Pomoc, mami. Ještě se hejbe. Mami. Mastný oříšek. Masný oříšek. Ne, nechutná mě to? No tak já vím, no tak, ale je to prostě... Ale co mám ještě zkusit? Co jsem to zkoušel? Kobylku, všechno, jsou tam Tady 3. tu velkou? Že Jo. tu velkou, tu jsi neměl. Tak to je hodně tu nechci. velká. Jde tu malinkou. Jo, housenečku, to je miminko. Housenčí. Pomoc. To je celkem dobrá. To... Bangkok, oriental setting, and the city don't know what the city is getting. The creme de la creme of the chess world in a show with everything but Yul Brynner. Time flies, doesn't seem a minute since the Tyrolean spa had the chess boys in it. All change, don't you know that when you play at this level? Pattaya, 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 Pattaya. Took a trip to Thailand, the land of million smiles. Made a stop in Bangkok, so easy, so nice. It's too far for Phuket, with my money pocket, I'll go to Pattaya. Pattaya, Pattaya. Oh, you love you, Magma. Go Tony, Hollywood, Marine Bar, Disco. Get excited and excite. Welcome in Buffalo. When it's raining Phuket, it's more fun. Tady máme opičku, která
se dělat Bůh ví co s pejskem. Něco má vystrčeného mezi nohama. Nechal jsem kouřit. Ježišmarja. Ty opičáku, jeden. Ještě je přivázaná, ty ono se nás dívá kam zle. Ty No. prděť fakt? Pejsku, no tak, nech se. Ježišmarja. No to je síla. ตามน้องมา เอาให้เหมือนเลยนะ Thank
Jdu kousíček sama, protože jsme měli strach. Jsou tady hrozné kopce, je to hrozný terén. Samá zatáčka. Tak aby mě Ruda nevyklopil, tak já jdu radši pěšky. Tady můžu krásně prohlídnout zdejší hustou přírodu. Můžete slyšet, jak tady všechno řve. Čas od času se objeví cedule Don't feed monkeys. A tady celkem provoz. Právě se nacházíme na sever od White Sand Beach. To znamená blíže k trajektu. A tady teďka tankujeme do našeho skútříku. Takhle se to tady dělá úplně běžně. Tajička přijde, otevře, zkušeně, nalije. Zaplatíme 40 bátů a můžeme jít frčet dál. Musíte vidět, jak dělá Ruda scény kvůli tady téhle rance, když se mu vydezinfikuje. Počkej, já to dám takhle dál, že tam bude vidět. No a to jako... No, ona jde hlavně o ten zvuk. Tak. Dezinfekce číslo 3. No, nebo už to nebolí? Ne, už to neštípe. Už to neštípe. Už to neděláš jak předtím, to bylo srandovnější. A teďka z našeho hotelového pokojíku, z hotelového balkónku. Byla ta věc, třeba to tam bude slyšet, to asi nebude slyšet. Už bude. Natáčíme, jak tady krásně prší. A teďka se mohli vidět blesk. My jsme teda jako podílu ještě ani jednou nezmokli a to jsme tady v období dešťu. A tady ze spoda slyšíme podivné zvuky. Nevíme, co to může být. Tam, že je to slyšet. Jako kdyby hýkal osel, No, tam musí to být malinký. zvláštní, by se mohli jít zda podívat. Aha. No to Jak obejdem. Jo, fakt právě, ta prší hodně. Teďka fakt jako lije, no. A bouřka je. A my jsme pak ještě nezmokli. No, a třeba byla bouřka musí být někde. Kajutá se, že? Byla obě noci. Tady ještě podobně na, tady dneska jen ráno pršelo. No. A jak tady nepoznáš, že jo, když je pak hned takový horko, tak v takovémhle hluku to asi nepůjde. Hýká to tady čím dál víc.
我最近啊组建了一个乐队，你让这姑娘等我一会儿，跟她聊聊音乐。你走来，脸上有笑容，扬起来的嘴。Natočit, protože tomuhle by věřil málo kdo. Jsme s Rudíkem v krásné restauraci, poslední noc na Kočangu. Na Sice nádherné tady vůbec pláži. nic neuvidíte, ale Výhledem na moře, ale můžete slyšet, jak hučí moře. je tam výhled krásný. A představte si to, já jsem dojedla dřív jako Ruda. Jsme toho měli tak stejně. A tady si zase dáváme palačinku, ale tentokrát s mangem. Je mu to. Šikovnej. Trošku oleje, trošku másla a šup tam sní. Jiný kraj, jinak se dělají palačinky. Šupneme tam mango, zapečeme s tím. Se nespálí, že? Aha. Spálí, no ale přežívá to. Thank you. A ještě z druhé strany pěkně zapečeme. Čekli. Chceš něco kokonát? A tak já nevím, já jsem to neslyšela, totiž ty ostatní možnosti. Aha. Můžeme třeba říct půl na půl, nebo tak? Jo. Half with chocolate and half with coconut can be? Milk and chocolate. Yes. You can put what you want. Jo. Mňam. Něco jako salčičánko. A tady Rudík nám chroustá nějakou Nějakou věc. kýtu nebo něco. Nějakou věc. Now? I will eat now, yes. Thank you very much. A klasicky láska k psům. Už jej zas někoho krmí. Sušenky to oni tady nemají rádi, ovoce taky ne. A dneska masíčko to jo. No a teď už se ho nezbavíš. To nevadí. Běda ještě Rudík dneska už měl jednu večeři, pak si dal kytičku, ale ještě stále nemá dost. Takže teďka si tady dá, co to dáváš? Seafood? Seafood na ulici. Paní už rozpaluje rendlík a chystá mu to i s nudlema. No, mu tam samozřejmě víc párečku jak seafoodu, to je jasný, že jo? Bych to neříkala dopředu. Rajčátka mu tam nakrájí pěkně. Takhle se tady prosím v Thajsku jí. Na ulici. Na ulici. Až cibuli, dívej, kraj. Jaký mají zvláštní způsob krájení cibule, tyjo. Teďka o něco přišel, neviděla, jak on to loupla. Já si pak na videu. No to nevím, jestli tam poznáš. Co dívej. Mé velký vaření tohle. Je dívej, kolik je tam to. My pet. Yes. To byla jen tak pro zajímavost. Taková omáčička, olej s chili papričkama. Mohl tam toho mít klidně čtvrt litru. Ale když řeknete my pet, tak to znamená, že to má být jen trochu pálivé. Tak akorát. Je trochu pálivé, tady totiž není nic. Trochu pálivé je moje nepálivé. Paní ti udělá takový salátek jako. I s muchou. A s muchou jsi to mohl mít. Paní fajn, paní jako vypadá fajn. Jo, paní asi ty... Makro, oni tady mají makro.
paní má na tom. To je aha, no jo. A všimáš si, že tady zrovna máme obě dvě tlustý paní, tak to je dost zázrak, to je dost výjimka tady. Tady jsou jinak všichni štíhlí. A dívej, už máš nudle hotový, jsou to tak ty klasický čínský nudle. Do polívky, zeleninku, taky opečeme, no jo, všechno to uválíme v tom oleji. Ať se nám trošku tady vykrmí, že? Pupiček. Pupíček. Jo, tolik toho, kolik toho je. Maria. Ti to říkám, to je další jídlo, ne? Kašlo ti na to už. Už to máš pálivý a já jsem měla palačinku a předtím jsem měla jídlo, takže já jsem spokojená. Najezená. Kolik je hodin, že? Kolik je hodin? Plný komín. 11? 10. Tyjo. Má jídlo. To je normální jídlo tady. Vypadá dobře, ale teda. Jako ochutnat to budu muset asi, no. Ale když je to pálivý, tak nevím. A je, máš rovnou dvě, ne, máš tu jejich apartní lžíci. No ne, máš 2 apartní lžíce a vidličku. Naschledanou. Ochutnat a co na to říká? Pálivý tak akorát. A je to dobrý? Rudík ještě stále papká to jídlo a podívejme se na něho, má problém. My pet. Poprvé problém. My pet. Tomuhle říkáme my pet a on už nemůže jíst. Komu zase peče pusinka Kačerovi. Když tam mu slzet oči, bude chtít kapesník, který já nemám. Má problém hoch. No takže já to ochutnat vůbec nemůžu, no. To nemůžeš. Možná seafood. Ne. S tím už jsem včera skončila se seafoodem. Tady. Já už tady pojedu na chicken. No vidíš. Představte si, Rudík to vzdává. Seafood snědl. A tady ho zahodil. No co, žádný pejsek nevím. Teďka v zoo a krmíme rybičky. Dívejte se, tady je želvička, to je veliká. Polobek tady. A dejte těm rybám. Takový velký, to se zblázní. To je ryb. Tady máme i bílýho holuba místního. Je hubenej.
6:45. 6:45. Díváme se na Bangkok, musíme zvedat hlavu vzhůru. Tady je další nácvička. A tady vidíme to zrovna v těch motorech. Vládní, že vidíte tady vládní. Vždycky vidíte i Medvěd na jednom způsobu. Já se nespívá. Se nespívá. Pattaya. Pattaya, Pattaya. Pattaya, Pattaya. Look at Crypto Thailand, the land of million smiles. Made a stop in Bangkok, so easy, so nice. It's too far from Phuket with my money pocket. Právě míříme na letiště. Poslední pohledy na Bangkok. Venku nám krásně rozpršelo, my jsme opět nezmokli, nechápeme, jak to možné. Za celý 14 dní tady v období dešťů nás takřka ani nekáplo. To je další zastávka. Tak, pro zajímavost, vystoupili jsme z letadla v Turecku v Istanbulu. Že půjdeme Ale někam je do tady centra. jako z konve, vyměnili jsme si asi 60 €, úplně zbytečně. Zatímco v Bangkoku, kde bylo období lešťů, nám takřka ani nesprchlo. Tady je slejbáček. Hoş geldin nihayet bitti mi huzura yolculuk. Sen yokken acıların en dibine vurdu. Şimdi eskisinden de güçlü içimdeki çocuk.